that I periodically share. Dnes večer budu hovořit o něčem, o čem hovořím pravidelně. My favorite thing to do is to open the Bible and study the Bible. V mé oblibě je, že otevřu Bibli a studuji Bibli. But there is one sermon every Christian should be able to preach. Ale je jedno kázání, které by každý křesťan měl být schopen kázat. It's the story of how Christ found us. Je to příběh o tom, jak nás Kristus našel. Everybody who is a Christian has a testimony. Každý, kdo je křesťan, má svoje svědectví. And every testimony is a miracle. A každé svědectví je zázrakem. How God changes our hearts. Jak Bůh mění naše srdce. So tonight I'd like to take a few minutes and just share with you how the Lord got my attention. Dnes bych tedy rád vzal několik minut a podělil se o svůj vlastní příběh, jak Bůh získal mou pozornost. But whenever I stand up, I still like to read the Bible. Ale přesto bych ještě chtěl začít čtením z Bible. So let me share one verse with you from the book of 1 Peter. Podělím se s vámi o jeden text z 1. Petrovi. Chapter 2 verse 9. 2. kapitola verš 9. He says, "You are a chosen generation, a royal priesthood." On říká: "Vy však jste rod vyvolený, královské kněžstvo. A holy nation, a peculiar people. Národ svatý, lid náležející Bohu. That you should show forth the praises of him who has called you out of darkness." Abyste hlásali mocné skutky toho, kdo vás povolal ze tmy into his marvelous light. Do svého podivuhodného světla. And this is how I feel. A takhle se cítím. I believe that God has called me out of darkness into marvelous light. Věřím, že Bůh mě povolal z temnoty do svého podivuhodného světla. The story I'm sharing with you is now in a book. Příběh, o kterém se s vámi podělím, je i v knize. And I'm very happy to hear it's also in the Czech language. S potěšením jsem se dozvěděl, že je to i v češtině. And it's actually in about a dozen different languages. A ve skutečnosti je to ještě ve desítce dalších jazyků. And someone just showed me they've also got the book in the audio, so you can listen to it. A někdo mi ukázal také audio verzi té knihy, takže to můžete i poslouchat. The story is really very simple. Ten příběh je velmi jednoduchý. Everybody's looking for happiness. Každý hledá štěstí. God has created within us a desire for happiness. Bůh v nás stvořil touhu po štěstí. But most people in the world think that happiness comes from fame or fortune. Ale mnozí lidé na tomto světě se domnívají, že štěstí přijde buď z bohatství, anebo ze slávy. We think if we had more money or if we were more popular, we'd be happy. My se domníváme, že kdybychom měli víc peněz nebo kdybychom byli populárnější, tak to bychom teprve byli šťastní. Some of the most popular magazines in North America, některé z těch nejznámějších populárních časopisů v Severní Americe, they're called tabloid magazines. Supermarket magazines. Tak to jsou časopisy, které se prodávají v velkoobchodech. And the headlines are always talking about the rich and the famous. A ty hlavní nadpisy vždycky hovoří o těch slavných a o těch bohatých. Because people think if I could live my life that way, then I'd be happy. Protože lidé se domnívají, kdybych mohl žít tento takovýhle život, tak to bych byl šťasten. But I know happiness does not come from being famous or being wealthy. Ale já vím, že být šťastným to nepřichází z toho, když jsem bohatý nebo když jsem slavný. I came from some unusual parents. Já jsem vzešel z neobvyklých rodičů. My mother and father were opposites. Moje matka a otec, oni byli protiklad. My father was from a Baptist background. Můj otec pocházel od baptistů. My mother was Jewish. A moje matka byla židovka. My father was from in the aviation business. Můj otec pracoval v letectví. And became very wealthy. A stal se z něj boháč. And my mother was in show business in Hollywood. A moje matka pracovala v show businesse v Hollywoodu. I'll say a bit more about my father first. Nejdříve řeknu něco víc o svém otci. He grew up very poor in Oklahoma. Vyrůstal ve velmi chudém prostředí v Oklahomě. His father died when he was 7. Otec mu zemřel, když mu bylo 7 let. During World War II, he flew out of England
into the European A theater. během druhé světové války letěl tady do Anglie, do Evropy. He was a captain in the Air Force. A byl kapitánem v letectvu. After the war, Po válce he began to buy and to sell airplanes. a začal kupovat a prodávat letadla. He started the airplane leasing industry in North America. A on začal leasingovou společnost na prodej letadel v He Americe. built up several companies On založil a vybudoval několik společností and became very wealthy. a stal se velkým boháčem. He used to work with people like Howard Hughes and Kurt Kerkorian. A on pracoval s lidmi, které jste právě slyšeli. And he owned international air leases. A také vlastnil Aero mezinárodní Airlines, Western Airlines, just a number of letecké different companies. společnosti, které zmínil bratr. And he had a lot of money, A měl hodně peněz, but he wasn't very happy. ale nebyl šťasten. My father was an alcoholic. Můj otec byl alkoholikem. He had to drink himself to sleep every night. On se hodně musel napít, aby usnul každý večer. And he had all the toys that millionaires often have. A on měl všechny ty hračky, které mají miliardáři. He not only had airlines, he had private jets. On nejenom měl letadla, ale měl také svoje osobní, privátní Picture of jety na me when I obrázku. was a little younger Tady mě vidíte na obrázku, když jsem byl mladší, with my stepmother. se svojí nevlastní matkou. That was my father's Learjet. A to bylo letadlo mého otce. Jet. My father had Rolls Royce, but he also liked to race On měl cars. také Rolls Royce a také měl formule. And so he was looking for happiness through On excitement. hledal štěstí skrze takovéto nadšení a vzrušující aktivity. And even though he had millions of dollars, he wasn't happy. I když měl miliony dolarů, nebyl šťasten. We lived in a mansion on an island My jsme žili na jednom stavení na ostrově with a butler and a maid, a tam jsme měli služebnictvo, but there was very little happiness in the home. ale v domově bylo velmi málo radosti. My father was married 5 different times. Můj otec byl ženat 5krát. His first wife and son died in a plane crash. A jeho první manželka a syn zemřeli během havárie letadla. My mother was his second wife. A moje matka byla jeho druhá manželka. He only had 2 sons that survived, A měl pouze 2 syny, kteří přežili. and my brother has passed away also now. A můj bratr, ten už také je po smrti. And then the picture you saw a moment ago was wife number 3. A ten obrázek, který jste viděli před chvílí, to byla manželka číslo 3. She used to be Miss Kentucky. A ona byla miskou v Kentucky v státě. Just to give you an idea of how wealthy my father was, Abyste měli představu, jak bohatý můj otec byl, when Betty, this woman, divorced him, když tato žena se s ním rozvedla, she had signed a prenuptial agreement. ona podepsala nějakou dohodu. Now, I think most of you know who this gentleman is. A většina znáte toho Donald Trump. člověka. When Donald's wife divorced him, A když Donaldova manželka se s ním rozvedla, she had signed a prenuptial agreement, ona podepsala dohodu, so she only got $14 million. takže dostala pouze 14 milionů dolarů. When Betty divorced my A father, když Betty se rozvedla s mým otcem, she got $20 million. ona dostala 20 milionů dolarů. It was the largest divorce settlement in Florida history. Tenkrát to byl největší platba rozvedené ženě v celé historii. And then my father got married 2 more times. A pak se ještě můj otec oženil 2krát potom. This is from the cover of Miami Herald magazine. Tohle je z jednoho časopisu na Miami. And let me translate that for you, or I'll read that for you. Já to přečtu I'll let you do the a translating. přeložíme vám to také. At 71, aviation pioneer George Batchelor V 71 letech pionýr aviace George is not Batchelor ready to come down. ještě není připraven se vzdát a složit. He runs one of Miami's most successful businesses. On ještě operuje jeden z nejúspěšnějších podniků v Miami.
He pilots jets, races cars. On ještě řídí letadla a závodí v autech. Water skis. A jezdí na vodě. And is soon to marry a bride age 29. A brzy se ožení s nevěstou, která je 29 let. So that was very strange for us. Takže to bylo velmi podivné pro nás. Here it says Batchelor at 71, going on 16. Tady je název v 71 letech, Batchelor jde na 16. I remember when I went to the wedding. Pamatuji si, když jsem byl na té svatbě. That's a picture of my father with wife number 4. A to je fotka mého otce s manželkou číslo 4. Now my wife is 6 years younger than I am. Moje manželka je o 6 let mladší než já. When my father got married to this lady, ale když můj otec si vzal tuto ženu tady, my father's wife was younger than my wife. Tak jeho manželka byla mladší než moje manželka. But it's even more interesting. A to je ještě zajímavější. My father's mother-in-law, tak tchýně mého otce was younger than me. Byla mladší než jsem já. My father had brother-in-laws. A můj otec měl švagry, that were 11 and 14. Kterým bylo 11 a 14 let. And he was 71 back then. A jemu bylo 71 let v té době. It's a crazy family. To bláznivá rodina. That was a picture of my brother also with he had cystic fibrosis. Takže tam je také můj bratr. My father named my brother and I after airplanes. What does it leave? He named us after airplanes. Takže otec nás pojmenoval, mě a mého bratra, podle názvu letadel. I was named Douglas for the DC craft. Já jsem se jmenoval Douglas. My brother was named Falcon. A Falcon bylo jméno mého bratra. But happiness doesn't come from money. Ale štěstí nepřichází z peněz. This is a picture of my father's yacht. A tohle je fotka jachty mého otce. It was called the Batchelor Party. A ta jachta se jmenovala Batchelor Party. Yeah, Batchelor. Yeah, that takes some translating. This is the inside of the boat. Tohle je vnitřek té lodě. And he had all these things, but that wasn't what brings happiness. A on měl všechny tyto věci, ale přesto nebyl šťastný. He even got a private meeting with Pope John Paul II. Dokonce měl soukromé setkání s papežem Janem Pavlem II. I think it cost him $2 million. Myslím, že ho to stálo $2 miliony. And you can have a private meeting with the Pope too. A vy můžete se také osobně setkat s papežem. But he was always under stress. Ale byl stále pod stresem. My wife Karen is a physical therapist. Moje manželka je fyzická terapeutka. My father just never had peace. A můj otec nikdy neměl pokoj. What profit is it if you gain the whole world and lose your soul? Jaký užitek máte, když získáte celý svět, ale ztratíte svoji duši? Jesus said a man's life does not consist of how many things he owns. Ježíš řekl, že život člověka nesestává z toho, kolik věcí člověk vlastní. And even though Jesus tells us, a i když nám Ježíš říká, it's almost impossible for a rich man to enter the kingdom, že je téměř nemožné, aby bohatí vešli do Božího království. Most Christians wish they were rich. Většina křesťanů si přeje, aby byli bohatí. That's why we need to be careful. A proto bychom měli být opatrnější. Jesus said, store your treasure in heaven. Ježíš nás vyzval, abychom si skladovali svůj poklad v nebi. If your treasure is on earth, protože když náš poklad je na zemi, thieves can break in and steal it. Mohou přijít zloději a ukrást nám to. Or it will rust and rot away. Nebo to nakonec zrezne a stejně skončí. Now on the other side is my mother's interesting story. Na druhé straně je zajímavý příběh mé matky. My mother was also very poor when she grew up. Moje matka byla také velmi chudá, když vyrůstala. But she was very talented. Ale byla velmi talentovaná. She began writing songs for, and this is a picture of my brother and I. Začala psát písně a tohle je obrázek také mě a mého bratra. I'm the cute one on the left there. Já jsem ten hezčí na levo. She started writing songs for Elvis Presley when I was very young. Začala psát písničky pro Elvise Presleyho, když jsem byl velmi malý. And Frank Sinatra and other famous singers. Další známé slavné zpěváky. She was an actress in different movies. Byla také herečkou v různých filmech.
And she was also a film critic. A také byla kritičkou filmů. She was the president of the Los Angeles Film Critics. Byla prezidentkou Los Angeleských kritiků filmů. And the people in Hollywood were afraid of my A mother lidé v Hollywoodu se mé matky báli, because they would spend $1 million on a movie. protože oni utratili miliony dolarů za film, na film. And if my mother gave a bad review on ABC, Ale když moje matka potom podepsala na ABC, podepsala They would kritiku lose. špatnou, they'd tak lose a lot of money. tím ztratili hodně peněz. So they were always very nice to my mother. A takže byli na moji matku vždycky velmi hodní. And when I was growing up, A když já jsem vyrůstal, I should probably explain something. měl bych ještě tady něco vysvětlit. My mother and father divorced when I was 3. Moje rodiče se rozvedli, když mě byly 3 roky. So my brother and I went back and forth between mother, father, grandparents. Takže my jsme s bratrem cestovali jednou u mé matky, jednou u mého otce, jednou u našich prarodičů. But mom knew a lot of famous people. Ale moje matka znala mnoho slavných lidí. And I think you saw a moment ago, mom with Muhammad Ali. Před chvílí jste mohli vidět moji matku s Muhammadem This is a Ali. young picture of Sylvester Stallone. A to je další obrázek se slavnou osobou. Yeah, Three Stooges. What is it? Three Stooges. Well, if you don't know who they are, it doesn't Okay. matter. This is Jimmy Stewart. Just some Jimmy famous Stewart. actors. I don't know which ones you've seen. Bob Hope, Nevím, které jste už viděli v knize. Sally Field. She's Jsou still on všechno TV today. Slavní lidé, ta je ještě v televizi do dneška. Clint Eastwood. Ano, Clint Eastwood. Yeah. Paul Newman just died a few weeks A ago. tento zemřel před několika týdny. So mom knew a lot of these people. Moje matka znala hodně těchto lidí. Dustin Hoffman. Tak And they to were in znáte. our homes. A oni byli také i u nás doma. And my brother and I frequently saw and knew these people. A my s bráškou jsme znali tyto lidi, my jsme je viděli často. But I saw they weren't happy. Ale já jsem viděl, že oni nebyli šťastní. We knew some of these movie stars and Academy Award winners. My jsme znali ty filmové hvězdy a výherce a různých cen. They were wealthy, they were healthy, Byli bohatí, byli zdraví, they were good looking, vypadali hezky and they killed themselves. a zastřelili se. Because happiness doesn't come from popularity or fame. Protože štěstí nepřichází ze slávy nebo z popularity. So when mom passed away, Takže když moje matka zemřela, even though all these people knew her, i když tito lidé ji znali, she was basically alone. Just my family and I were with her. tak ona nakonec zůstala v podstatě sama, jenom já, moje rodina jsme s ní byli. The relationships in Hollywood are very plastic. Vztahy v Hollywoodu jsou velmi plastické. So what profit is it if you're very famous and you have no peace? Užitek máte z toho, když jste slavní a nemáte klid v srdci. Now, I was born in Los Angeles Já jsem se narodil v Los Angeles. after mom and dad divorced. Poté, co se naši rozvedli, Dad moved his business to Miami. můj otec přesunul svoje podnikání do Miami. Mom went to New York City to work on Broadway. Moje matka šla pracovat do New Yorku. And my brother and I just didn't have any real religious training. A já ani můj bratr jsme neměli nějaké náboženské vzdělání. I went to about 14 different schools. Já jsem vlastně chodil do 14 různých škol. And my parents would send us off to summer camp in the summer. A v létě nás posílali na letní tábor. My mother was so busy trying to be famous, Moje matka byla tak zaneprázdněná svým úsilím stát se slavnou. and my father was so busy trying to make money and be A successful. můj otec byl tak zaneprázdněný tím, aby vydělal velké peníze a byl They had no úspěšný, time for us. že na nás vůbec neměli čas. And so I was very unhappy as a child. Takže jako dítě jsem vůbec nebyl šťastný. And my brother was born with a terminal disease A můj bratr se narodil s nemocí, called cystic fibrosis. cystická fibróza se jmenuje ta nemoc. Actually, all of us have a terminal disease. Vlastně my všichni máme nemoc, která vede k smrti. These bodies are all terminal. Tato naše těla My jsou brother- smrtelná. My brother lived until he was 35, but he was sick all of his life. A můj bratr se dožil 35 let a celý život byl nemocný. And I didn't know that there was a God. A já jsem nevěděl, že je Bůh.
I went to all different kinds of schools. Já jsem navštěvoval různé školy, 14 different schools. 14 různých škol. I went to military school. Byl jsem taky ve vojenské škole. The first military school I went to, I was only 5 years old. Když jsem šel do první vojenské školy, tak mi bylo 5 let. I went to Jewish schools. Šel jsem do židovských škol, Catholic do schools. katolických škol. See, when I was living with my father, Víte, protože jsem žil se svým otcem he would send us to Catholic school to make my mother angry. a on nás schválně posílal do katolických škol, aby nahněval naši matku. And then when I was living with mom, A když jsem potom žil s matkou, she sent us to Jewish school to make my father angry. tak ona mě zase posílala do židovské školy, aby nahněvala mého otce. So I got a very broad education in religion. Takže jsem zase na druhé straně měl široký záběr ve vzdělání But I also náboženském. went to public schools, Ale také jsem chodil do státních škol and all of the schools taught evolution. a ve všech těch školách nás učili o evoluci. And so I didn't think there was any purpose to life. Tak já jsem ani se nedomníval, že existuje nějaký smysl života. And even when I was a young boy, A i když jsem byl malým chlapcem, I used to think about suicide. tak jsem uvažoval o sebevraždě. If money doesn't bring happiness, Když peníze nepřinesou štěstí and if popularity doesn't bring happiness, a když ani popularita nepřináší štěstí and you're just going to die and turn into fertilizer, a když jenom zemřete a pak z vás bude prach, then I thought, what is the purpose of life? tak jsem uvažoval, jaký je vlastně smysl života. So I used to think about what would be the best way to commit suicide. A tak jsem uvažoval, jaký je nejlepší způsob spáchat sebevraždu. And I used to go stand on the edge of these tall apartment buildings. A já jsem chodil na střechu těch vysokých budov paneláků And I'd lean out to a see how far I nahýbal could go. jsem se na kraji a zkoušel jsem, jak daleko můžu jít. I wanted to jump and just die, Já jsem chtěl skočit a zemřít, but I was afraid, what if I jump and I just injure myself? ale já jsem se obával, že co kdybych skočil a ublížil si. I remember one time when my mother was gone and I was home alone, Já si pamatuju jednou, jak moje matka zrovna byla pryč, byl jsem sám doma. I just wanted to go to sleep and never wake up. Já jsem si přál usnout a už se nikdy neprobudit. I was in trouble in school. Měl jsem problémy ve škole. I felt like nobody really cared about me. Já jsem se domníval, že o mě nikdo nemá zájem. And I knew my mother took sleeping pills. A já vím, že moje matka také brala prášky na spaní. So I went into her bathroom and I filled my hand with Takže these jsem šel pills. do její koupelny a naplnil jsem si svoji dlaň s pilulkama. And I just got ready to take them, A už jsem byl připraven je všechny vzít, but I hesitated ale pak jsem trochu zaváhal, because the bottle did not say sleeping pills. protože na té lahvičce nebylo napsáno prášky na spaní. It just said Valium on it. Tam bylo jenom množství And I didn't know what Valium was. a já jsem nevěděl, co množství znamená. I thought, what if these are not sleeping pills? A já jsem si říkal, co když to nejsou prášky na What spaní? if these are some kind of pills for ladies or something? What is it? For women. A co když to jsou nějaké ženské prášky And I just get sick. a já pak budu nemocen z toho? So I didn't want to get sick. A já jsem nechtěl být nemocen, So then I decided I'm going to kill myself doing something exciting. a tak pak jsem se rozhodl, že se zabiju tím, že budu dělat něco odvážného. So I started getting into trouble. Takže jsem začal dělat problémy. I went to military school again when I was 11 to 13. Takže od 11 do 13 jsem byl znovu ve vojenské škole And then I ran away from home at 13. a pak ve 13 jsem utekl z domova. I was in and out of jail several A times. několikrát jsem byl ve vězení And my parents were trying to find some answers for what to do. a moje rodiče hledali způsob, co mají dělat se mnou. But I was just getting into more trouble. A já jsem ale se dostával stále do větších problémů. One night my mother surprised me. Jeden večer mě moje matka překvapila. She said, Doug, I know eventually you're going to be using drugs on the street. Ona mi řekla, víš, Dagu, ty stejně nakonec budeš brát drogy na ulici. She said, if you're going to use drugs, I want you to do it at home where I can watch you. A tak když už teda to stejně budeš dělat, tak chci, abys to začal doma a já na to chci dohlídnout. She rolled a marijuana cigarette Takže and mi smoked it with me. zrolovala cigaretu z marihuany And it became more common where
almost every day, a pak už to bylo něco běžného, téměř každý den. Mom would let me smoke pot at home. Moje matka nechala kouřit doma. And when my brother would come and visit, a když můj bratr přišel na my návštěvu, brother was living in Florida for his health with my father. Zdravotních důvodů můj bratr žil na Floridě s My brother, otcem. he could not smoke pot because he had a lung disease. Tak on nemohl kouřit jointa, protože měl problémy s plícemi. So mom felt sorry for him. A tak moje matka ho litovala. So she made him some marijuana cookies. Takže mu udělala koláčky z marihuany. And my brother and I one time took them to school. A jednou jsme s bráškou je vzali do školy. And gave them to the teachers. A dali jsme je učitelům. To see what would happen. A sledovali jsme, co to s nima udělá. I don't remember what happened. Ani už si nepamatuju, co to s nima udělalo. When I was living with my father, a když jsem bydlel se svým otcem, I just took this picture off the internet today. Dnes jsem si stáhnul tento obrázek z internetu. My father lived on an island in Miami Beach. Otec žil na ostrově poblíž called the Sunset Islands. Pláže. We lived on that top island there. A my jsme tady na tomto ostrově žili. He had a yacht in the backyard. We had 3 boats in the backyard. Za zahradou měl 3 lodě, jachtu. My father had a bar in the house. A doma měl bar, because he drank so much alcohol. Hospodu, protože pil hodně alkoholu. So I started using alcohol when I was with my father. Takže když jsem byl se svým otcem, začal jsem pít alkohol. And then I got involved in more and more different drugs. A pak jsem začal používat další a další drogy. And I finally ran away from home the last time when I was 15. A nakonec jsem tedy utekl z domova už naposledy, když mi bylo 15. By the time I was 16 years old, a když mi bylo 16, this is a picture from that time. A to je fotografie z té doby. Yeah, I used to have hair. I know it's hard to believe. Ano, měl jsem vlasy, mýval jsem vlasy. Těžko se tomu věří dnes. But I was living on the streets in Boston. Žil jsem na ulicích v Bostonu. And I was breaking into homes. A vkrádal jsem se do domů. And stealing. Kradl jsem. And using drugs. Bral jsem drogy. And I had a part-time job as a security guard. A pracoval jsem na částečný úvazek jako sekurita, ochránce. I never stole from the people I was guarding. Nikdy jsem nekradl od lidí, které jsem chránil. And I met a friend one day. A jednoho dne jsem setkal s přítelem. And he found out that he was a security guard also. On byl také ochrana. He found out that I was stealing from people during the day. A on zjistil, že já jsem kradl i během dne od lidí. He said, God sees what you're doing. Tak on mi řekl, Bůh vidí, co děláš. And I said, are you going to turn me in? A já jsem se ho ptal, a to ty mě chceš Are you going to report on me? He said, no. Říkal, ne. He said, your karma is going to get you. Tvoje karma tě dostane, říkal. I said, what's karma? Já jsem se ptal, co je karma. He said, everything you do comes back to you. Všechno, co děláš, se tě vrátí zpátky. I said, there's no God. Já jsem říkal, ale žádný Bůh neexistuje. I stole that television set. Já jsem ukradl televizi. And nothing happened to me. A nic se mi nestalo. Nothing's going to happen. Nic se nestane. He said, you'll see. A on říká, jenom uvidíš. A few days later, několik dnů později, I woke up in my apartment in Boston. Jsem se probudil ve svém bytě v Bostonu. And my door was open. A měl jsem otevřené dveře. And my television was gone. A moje televize byla pryč. And my radio. A moje rádio také. And I was really upset. A to mě naštvalo. I called the police right away. Já jsem volal policii hned. I wanted them to track down the thieves. Já jsem chtěl, aby nalezli toho zloděje. And I began to watch. A začal jsem sledovat. Everything I did seemed to go back against me. A sledoval jsem to, jak všechno, co jsem dělal, se mi vracelo zpátky. I would steal something. Já jsem ukradl jednu věc. And many of my friends were thieves. A mnoho z mých přátel také kradli. They would steal it from me. A oni to zase ukradli mě. Or I would steal something and hide it. A nebo jsem něco ukradl a schoval. But I was often drunk or on drugs when I did this. Ale byl jsem také opilý nebo pod drogami, když oni mi to udělali. And I would forget where I hid it. A pak já jsem zapomněl, kde jsem to schoval. Or I would risk my life to steal something. What is it? I'd endanger my life. Že jsem riskoval ve svém životě tím, jak jsem kradl. And I'd steal a stereo. Takže jsem ukradl stereo. And then I'd get back and I'd plug it in and it was broken.
A pak jsem ho zapojil do sítě a chtěl jsem ho pustit a bylo rozbité. And I began to think maybe there was a God. A začal jsem uvažovat, no možná Bůh je. What finally convinced me Co mě nakonec přesvědčilo, was a small thing. byla taková maličkost. I went to someone's house Šel jsem do domu někoho and I stole a box of pancake mix. a tam jsem ukradl koláče nějaké, prášek na koláče. I stole it because it was the whole wheat natural pancake Protože mix, to bylo celozrnné. which is really crazy when you think about it. A to je bláznost, když nad tím teď uvažuju. Because here I was smoking cigarettes and Protože já jsem drinking kouřil cigarety, pil jsem, and smoking pot and taking bral drugs, jsem drogy, but I only wanted whole wheat pancake ale mix chtěl jsem pouze celozrnné koláčky. because I a was mouku, very health conscious. protože jsem chtěl žít zdravě. On the top of the box, Ale na vrchu té the krabice price was marked $1.19. byla vytištěná cena $1.90. When I came home to my house A když jsem se vrátil do svého with bytu the pancake mix I'd a stolen, s tím, co jsem ukradl, s tím celozrným some koláčkem, práškem, friends had come to my house while I was gone. a přátelé potom přišli do mého bytu, zatímco já jsem byl pryč. And I had a jar of powdered orange juice. A já jsem měl také tam lahev pomerančového džusu, It was a brand new jar. nebo to bylo nové. They drank the whole thing. A oni mi to všechno vypili. And there by the empty jar was the top, A by the lid, the cover of the jar. na vrchu toho džbánu byl kryt And it was marked with the price $1.19. a tam bylo napsáno The $1.90. same amount as the pancake mix. A to byla úplně stejná cena jako to, co jsem ukradl. And I thought to myself, crime does not pay. There must be a God. A to mě fakt dovedlo do bodu, kdy jsem si říkal, ale musí být Bůh. So I began to wonder what was the truth. A tak jsem uvažoval nad tím, co vlastně je pravda. And I began to search in different religions. A začal jsem hledat v různých náboženstvích. When I looked on television, Když jsem se díval na televizi, I'd watch some of the Christian preachers, tak jsem sledoval křesťanské kazatele but I thought they were all hypocrites. a mně připadalo, že to jsou pokrytci. It talks about the Christians in Ireland, the Catholics killing the Protestants in Ale Ireland. pak jsem viděl, nebo sledoval, jak katolíci zabíjeli protestanty v Irsku. So I got involved in the Eastern A religions, tak jsem se začal zabývat východním náboženstvím. Buddhism and transcendental meditation. Transcendentální meditace, hinduismus. I studied Shakti, which is, Studoval I already nějaké knew about náboženství. Catholicism and Judaism. Už katolictví a židovství už jsem znal. I even went to a Hare Krishna temple. Dokonce jsem šel do chrámu Hare Krishny. I went because they promised you free food if you went to their A já services. jsem tam šel, protože tam slibovali, že dostanete zadarmo najíst, když tam přijdete. So I wanted the free food, so I went. A já jsem chtěl se najíst, tak jsem tam šel. Their service was an hour and a half of bouncing up and down. Ta bohoslužba, nebo co to tam bylo, trvalo 1,5 hodiny a And skákali they jsme kept tam. saying, Hare Krishna, A Krishna, stále tam Krishna, opakovali Krishna. Krishna, Krishna, Hare Krishna. That's the same in either language. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Takhle tam zpívali. And after all of that jumping up and down, A jak tam skákali nahoru dolů, they only gave me yogurt and raisins. a pak mi dali jenom jogurt a rozinky. So I knew I wasn't going to join that Tak church. to už jsem věděl, že tam se teda nepřidám. But I was searching, Ale hledal jsem. and God knew I was searching. A Bůh věděl, že hledám. I wanted to know if there was some purpose in A life. já jsem chtěl vědět, jestli existuje nějaký smysl životní. During this time, my father came up to Boston, A během té doby můj otec přijel do Bostonu and he begged me, Doug, please go back to school. a on mě prosil, abych se vrátil do školy. He wanted me to take over the family business A on chtěl, abych převzal ten jeho podnik rodinný. because my brother's health was very poor. Protože zdraví mého bratra bylo chabé. He said, you need an education. Tak on mi říkal, ty potřebuješ ještě vzdělání. He said, I found a school for you. On říkal, já jsem našel školu dobrou pro tebe. It's on a boat. A je na lodi. There's actually two boats together. To jsou 2 lodě spojené They dohromady. sail around the world. Oni cestují po světě And there's girls, and you'll get to go scuba diving. a tam jsou i děvčata, budeš se moc potápět. So, he sounded so desperate. A on zněl tak zoufale.
I said, okay, I'll go. Že jsem řekl, dobrá, půjdu. So my father flew me from from Boston to Milan, Italy. Takže jsem se svým otcem letěl z Bostonu do Itálie. And I got on board this boat. Dostal jsem se na tuto loď. That was a floating school. A to byla plovoucí škola. And I found out that my father had tricked me a little bit. A já jsem ale zjistil, že můj otec mě trošičku podvedl. They take away your passport. Oni si nám vzali pasy. And you're sort of a prisoner on this A boat. tam jste jako vězeň. Na té It was lodi. a special school To byla zvláštní škola for the children of politicians and millionaires pro děti politiků a milionářů to get them away from drugs and to kind of isolate them. ve snaze zbavit i závislosti na drogách a všech těchto And they špatností. teach atheism. Ale tam vyučovali ateismus. Well, now I was very religious. Ale teď už jsem byl velmi nábožensky založen. I was mixing several religions all together and Já creating jsem my own si religion. smíchal dohromady několik náboženství a vytvořil jsem si své vlastní And I was náboženství. meditating. A meditoval jsem. And they were making fun of me. A oni The other si ze mě students dělali on the legraci, boat. ti ostatní studenti. But I learned something interesting. Ale naučil jsem se něco velmi zajímavého. We were sailing from northern Africa Plavili jsme se ze severní Afriky over to the port of Mahon, Spain. do Španělska. And it was winter time. A to bylo zima zrovna. Halfway across the ocean, we got into a very serious winter storm. V polovině toho oceánu jsme se dostali do velké bouře. And it was night. A bylo to v noci. And water started to come in. A voda začala téct dovnitř. And everything was turned upside down. Všechno bylo otočeno vzhůru nohami. And the waves were about 25 feet. A ty vlny byly 10 metrů vysoké, Bigger than a 3-story house. vyšší než třípodlažní dům. This is actually a picture of the school, the two boats that we were A to on. je obrázek té školy, těch dvou lodí. I also got this off the internet. The school is still online. Také jsem si to stáhl z internetu, ta škola existuje a má svoje stránky. The main sail of the boat ripped. Ta hlavní stěžeň se zlomila, Everybody was seasick. každý měl mořskou nemoc, Water was coming in. voda šla dovnitř. What do you think the atheists were doing A co si myslíte, že dělali when they ateisti, thought they were going to die? když zjistili, že zemřou? Everybody was praying. Každý se modlil. Nobody needed any lessons. Nikdo ani nepotřeboval žádný trénink. They were making promises to God. Oni slibovali Bohu hory doly, Fear is the wrong reason to serve God. ale strach je špatným důvodem ke službě It Bohu. might be a good starting point, Možná to je dobrý začátek, podnět, but if you're only serving God because you're afraid of Him, ale pokud sloužíte Bohu, protože se ho bojíte, when you get to heaven, když se pak dostanete do you may nebe, not want to serve Him anymore. pak už mu nebudete chtít sloužit. You need to follow God because you love Him Potřebujete ho následovat, protože ho and máte because He rádi. loves you. A protože on vás má rád, Well, when the boat got to Spain, když se tedy ta loď dostala do Španělska, they let me go home for Christmas, dovolili mi jít domů na Vánoce. and I ran away for the last time. A já jsem utekl už naposledy. I was 16 years old, Bylo mi 16 let, and I left Florida, opustil jsem Floridu and I was going to go to California. a měl jsem v plánu jít do Kalifornie. I wanted to move up into the mountains and find God through nature. Chtěl jsem se odstěhovat vysoko do hor a nalézt Boha prostřednictvím přírody. So I was hitchhiking across the country, Takže jsem stopoval napříč zemi and in Oklahoma I got stuck for hours. a v Oklahomě jsem se zasekl po celé hodiny jsem. And the weather was freezing cold, A počasí bylo velmi mrzlo. colder than špatné. it is here right now. Byla víc zima než tady teď. And all I had on was thin Florida clothing, A já jsem měl slabé letní oblečení na sobě z Floridy. and I was freezing. Takže jsem mrznul. I had no money, Neměl jsem žádné peníze and I was too proud to call my father and a ask byl jsem him. příliš hrdý na to, abych volal svému otci a žádal ho. I was sick Bylo mi blbě, because I had been drinking the night before, protože jsem pil moc předtím and I was very lonely. a cítil jsem se sám.
And I stood there on the highway for hours, A hodiny jsem stopoval. begging someone to give me a A ride. prosil jsem, aby mě svezli. And nobody stopped. Nikdo nezastavil. And I became very discouraged. A tak jsem byl opravdu malomyslný. And finally, in my desperation, I prayed. A nakonec v zoufalství jsem se modlil. And I asked God for 4 things. A žádal jsem Boha o 4 věci. I said, Lord, I know I've been a terrible person. Řekl jsem mu, víš Bože, jsem hrozný člověk. Would you please help me? Pomohl bys mi, prosím. Please forgive me. Prosím, odpust mi. I said, help me get a ride to California. Pomož mi, abych se dostal do Kalifornie. It was still 2,000 miles To bylo away. ještě 2000 mil, to je 3000 kilometrů. Help me get some food. I was hungry. Prosím, pomož mi, abych se mohl najíst, protože mám hlad. Help me get some money. I was broke. Pomož mi, abych dostal nějaké peníze, protože jsem žádné neměl. And the 4th thing I prayed Čtvrtou for, věc, za kterou jsem se modlil, I asked God to give me a ride with somebody normal. jsem požádal Boha, abych mohl jet s někým normálním. Because I kept getting picked up by crazy people. Protože když jsem stopoval, tak mě brali samý blázni. Or they were drunk and they were Nebo byli driving off the road. opilí a jížděli ze silnice. As soon as I finished praying, Jakmile jsem tu modlitbu dokončil, the next vehicle going through the highway stopped. další auto, hned to další auto zastavilo. I didn't even say in Jesus' name. I A didn't já know jsem how to ani pray. nestihl říct v Ježíšově jménu amen. I just prayed in my mind to Já God. jsem se jenom ve své mysli modlil k Bohu. The man picked me up. A ten muž mě vzal, He took me 2,000 miles right to where I was going in California. vzal mě celé ty 3000 kilometry, mě vezl až He do fed me Kalifornie, all the way there. po cestě mi dával najíst. When he dropped me off, he gave me $40. Když jsem vystupoval, tak mi ještě dal $40 do ruky. And that was more money back then. A tenkrát to byly větší peníze než dnes. And the 4th thing I didn't pray for, A ta čtvrtá věc, za kterou jsem se nemodlil, he preached to me all the way from Oklahoma to California. tak za to jsem se nemodlil, kázal mi celou tu dobu, než jsme dojeli do He was a Kalifornie. born-again Christian. A on byl znovu zrozeným křesťanem. He wanted me to be one. A on chtěl, abych i já byl. I had to listen to him or jump out. Já jsem mu musel poslouchat, jinak bych musel vyskočit. It's actually a good way to witness. A to je dobrý způsob, jak svědčit. I still do this. Já to do dneška dělám. I pick up people who are Já hitchhiking, vezmu lidi, kteří stopují and I start going about 60 miles an hour, a rozjedu se asi tak na 90 kilometrů. and then I ask them if they want to accept Jesus, A pak se jich ptám, jestli chtějí přijmout Pána Ježíše. and then I accelerate, A pak ještě zrychlím trošku and I just look at them. a dívám se na ně. Many people have found Jesus in my car, Mnoho lidí nalezlo Ježíše v mém autě. but when they drop me off, When you drop them or they drop you? when the man left me in California, Když tedy ten muž mě vysadil v Kalifornii, I moved up into the mountains into a cave. takže jsem vylezl do hor, tam do jeskyně. This is a picture my brother took when he came to visit me To je one time. obrázek, který udělal můj bratr, když jednou přišel za mnou na návštěvu. Way back in the mountains above Palm Springs, Hodně vysoko v horách, v Palm Springs. I lived in this cave. Tam jsem žil v jeskyni. The mountain was 11,000 feet high. Takže tato hora byla, what is it? 11,000 feet. I know, Yeah, it's very high. přes 3000 metrů vysoko. Right, that dark spot at the bottom of the picture is where my cave was. A tady je obrázek, jak jsem viděl ze své jeskyně dolů. It's very hard to get to. A bylo to obtížné se tam vůbec dostat. Here's one time I went back with my children years later. Po letech jsem tam jednou přišel znovu ukázat to svým dětem. And it very rugged, hot terrain. Je to tam velmi tvrdý terén. But I found a cave up there with water going by. Já jsem tam v té jeskyni ale našel i kousek vedle té It vodu. was like a potůček. beautiful oasis. Byla to krásná oáza tam. And I lived there for about a year and a half. A já jsem tam žil asi rok a půl. And I was trying to find God. A já jsem se snažil nalézt Boha. Well, this is a picture of my cat. A tohle je obrázek mé kočky. There's the water that was right outside the cave. A tam byla přesně tahle voda v vině té jeskyně. And I cooked on a fire. I would hike. Rozdělal jsem si oheň. I would go to Palm Springs and I would beg for money. Šel jsem potom do města a tam jsem žebral o peníze. But the miracle is, Zázrak ale je, somebody had left a Bible in the cave. někdo v té jeskyni nechal Bibli. And so after living there for 6 months,
A když jsem tam žil 6 měsíců, I decided to read the Bible rozhodl jsem se, just že tu so I could argue with Christians. Bibli, že si ji přečtu, abych potom mohl I thought the argumentovat s Bible was a křesťany. fairy tale. Myslel jsem si, že je to pohádka. I thought nic. only ignorant people believe the Myslel jsem Bible. si, že pouze hloupí lidé čtou Bibli. But as I was reading it, Ale když jsem ji četl, a voice kept telling me, takový hlas mi this říkal, is the truth. to je pravda. I said, this can't be true. A ne, to nemůže být pravda, jsem Only argumentoval. foolish people would believe these fables. Hloupí lidé by věřili těmto pohádkám. But as I read, it just made Ale když jsem so to much četl, sense to me. tak stále jsem slyšel ten hlas. And then I read about Jesus, A pak jsem četl o Ježíši. and I had to make a decision. A musel jsem se rozhodnout. Because I realized Jesus was a real character in history. Protože jsem si uvědomil, že Ježíš byl skutečným charakterem v historii. And I thought either Jesus was crazy, Myslel jsem si, že Ježíš byl blázen. you've only got 3 choices. A můžete mít jenom 3 věci na Jesus výběr. lived. Že Ježíš No žil, question. to o tom jsem nepochyboval. The gospel has his teachings. A jeho učení je zaznamenáno v evangelích. You got 4 records of Jesus' teachings Máte in the 4 gospel. záznamy Ježíšova učení v evangelích. We know 100 times more about Jesus than we do Alexander the Great. What is it? Alexander the Great? Yeah. My víme mnohokrát víc o Ježíši než o Alexandrovi Velkém. We have much more written about Jesus than Julius Caesar. Je mnohem více napsáno o Ježíši než o Cezaru Juliovi. But nobody ever questions the existence of Alexander or Julius Ale nikdo Caesar. nespochybňoval existenci těchto 2 mužů. So I had to decide. I had 3 Takže jsem choices. se musel rozhodnout. Měl jsem 3 možnost, 3 volbu. Either Jesus was crazy, Buď Ježíš byl blázen, or he was a liar, nebo byl lhář, or he was telling the truth. a nebo mluvil pravdu. I knew he wasn't crazy Já jsem věděl, že nebyl blázen, because he's the most quoted author in history. protože je nejcitovanějším autorem v historii. I knew he wasn't a liar Věděl jsem, že nebyl lhářem, because he had many opportunities to lie and save himself. a protože měl mnoho příležitostí lhát a zachránit si tak život. He would tell the truth whether it was popular or On unpopular. říkal pravdu, ať to bylo populární nebo ne. So my only other choice was he was telling the truth. Takže mi zbývala jenom ta poslední možnost, že říkal pravdu. That God came to earth in the form of a man Že Bůh přišel na zem ve formě člověka, to show us how to live, aby nám ukázal, jak how to můžeme love žít, each other, jak se můžeme mít rádi. to show us what the Father is On like. nám ukázal svého otce He said, if you've seen me, you have seen the Father. a on říkal, když jste viděli mě, viděli jste i otce. And then he came to die in our behalf for A our pak sins. přišel zemřít v náš prospěch za naše hříchy. So I got down on the knees up there in my cave, A takže jsem si klekl tam v jeskyni na kolena and I prayed that the Lord would come into my life. a modlil jsem se a žádal jsem Boha, aby přišel do mého života. Give me some purpose for living. Aby mi dal smysl života. You know, I felt this great peace come into my A heart. pak jsem cítil takový zvláštní klid, který přišel do mého srdce. I asked God to forgive my sins, Požádal jsem Boha, aby mi odpustil moje hříchy. and he began to change me. A on mě začal měnit. I was afraid of people. Já jsem se I bál lidí. didn't want to be around people. Já jsem nechtěl vůbec být s lidmi. And now here God has me going to people A everywhere and nyní mě ale preaching. Bůh žádal, abych šel mezi lidi a kázal jim. After I prayed and accepted the Lord, Poté, co jsem se modlil a přijal jsem I was Ježíše, so excited I wanted to tell everybody. byl jsem tak nadšen, že jsem to chtěl všem říci. And I said, Lord, I'm living in a cave up in the mountains, Jsem říkal, Pane, já tady žiju nahoře v jeskyni, but I want to tell people about you. ale já bych rád lidem řekl o I don't know tobě. how that's going to happen. Já nevím, jak se to může stát, After I prayed that prayer, ale poté, co jsem se takto modlil, my mother flew up to my cave in a helicopter moje matka letěla helikopterou přímo k té jeskyni, with a film crew from NBC television. vzala sebou filmaře z NBC televize And they interviewed me. a oni tam se mnou udělali interview. And I was able to tell on national A television takže jsem měl možnost hovořit do národní about how televize God had saved me o tom, že Bůh mě zachránil. right after I prayed. Krátce po té modlitbě. Here I was living in a cave. Tady jsem žil osaměle v jeskyni And God sent cameramen to me when a I Bůh said za I mnou was willing to poslal share. kameraman, jakmile jsem mu slíbil, že chci pro něj svědčit. If you're willing to share your Pokud faith, jste ochotni se podělit o svoji víru, Jesus will give you opportunity. Ježíš vám dá příležitosti. Well, I started going to different churches.
A také jsem začal chodit do různých sborů, because I love Jesus. protože jsem miloval Ježíše, But all the churches disagreed with each other. ale ty církve a sbory mezi sebou nesouhlasily. So I went back to my cave and I prayed again. Takže jsem se vrátil zpátky do své jeskyně a modlil se znovu. I said, Lord, I want to know what is the truth. A říkal jsem Pánu Bohu, Bože, já bych rád věděl, co je pravda. All these churches believe different A things. tyto různé církve věří různé věci. I went to one church. Já jsem šel do jednoho They sboru said, unless you're a member of our church, you cannot be saved. a tam mi řekli, když nejseš členem naší církve, nemůžeš být zachráněn. Another church said, unless you speak in tongues, you A v cannot be jiném saved. zase kostele mi řekli, když nemluvíš jazyky, nemůžeš být zachráněn. And I was very A discouraged. to mě odrazovalo. I said, there's one Bible, Já jsem si říkal, je jedna there's Bible, one Jesus je Christ, jeden Ježíš Kristus there's one truth. a je jedna pravda. I said, Lord, I want you to show me Jsem what the říkal, truth Pane, is. já bych rád, abys mi ukázal, kde je ta And I want to pravda. make sure it goes with the Bible. A já bych rád věděl, že to jde I s had Biblí v no ruce. prejudice. Neměl jsem žádné předsudky. After I prayed, Poté, co jsem se pomodlil, I was living 3,500 feet up in the mountains. žil jsem v této veliké výšce. Somebody came to my cave and gave me a book Přišel do mé jeskyně a dal mi knihu. called The Great Controversy. A ta kniha se jmenovala Have you ever Velký heard of spor that book? věku. Slyšeli jste o této knize? I read that book. A já jsem četl tu knihu. And the Bible, it all started making sense. A ve Bible najednou mi začala dávat smysl. And I believed it was inspired. A já jsem věřil, že tato kniha byla inspirovaná. I had never even heard of Seventh-day Já Adventists jsem before. nikdy předtím neslyšel, že existují adventisté 7. dne. But the more I studied the Bible, Ale čím víc jsem studoval Bibli, the more convinced I was, tím jsem byl víc přesvědčen, if I wanted to be a Bible Christian, že pokud chci být and if I křesťanem wanted to podle share my Bible faith from the Bible, a pokud mám svoji víru sdílet podle Bible, this was my only choice. tohle byla moje jediná možnost. Now, there are good people in many different churches, Víte, v mnoha různých církvích jsou dobří lidé. but I wanted to be part of a church that really followed the Já Bible. jsem chtěl být součástí církve, která opravdu následuje Bibli. That happened about 30 years ago, A to se stalo před 30 lety and I've never changed my mind. a od té doby jsem nikdy nezměnil svůj názor. There's a lot more to the story, Tento příběh ještě pokračuje how the samozřejmě Lord dál. brought me from there to Jak- traveling around the world. Jak mě Pán Bůh vzal z tamtoho místa a teď cestuji po celém světě. And God has blessed in many ways. A jak nám Bůh požehnal mnohým způsobem. My father died a few years ago. Před několika lety můj otec zemřel, My brother died. My mother has passed away. můj bratr zemřel, moje matka zemřela. My father left the bulk of his wealth to a foundation, A můj otec nechal většinu svého bohatství nějaké nadaci, but I have real riches now. ale já mám skutečné bohatství teď. Because if you have Jesus and you have everlasting life, Protože jestliže máte Ježíše, máte věčný život. you have a treasure that will never pass away. Máte bohatství, které nepomíjí. This is the only source for real A happiness. je to jediný zdroj pro skutečné štěstí a radost. Jesus said, if you seek first his kingdom and his Ježíš righteousness, řekl, že budete hledat nejprve moje království, ostatní vám bude přidáno. that's where you're going to find satisfaction. Tak můžete nalézt spokojenost. And I'd like to invite you here who are listening today or Rád bych tonight, vás pozval, ty, co posloucháte dnes večer, and others who may be listening to the tape or on television. možná, že někteří z vás nasloucháte doma u videa nebo v televizi. If you have not surrendered your life to Jesus, Pokud jste ještě neodevzdali svůj život Ježíši, then you really don't have happiness. pak opravdu nemůžete být šťastní. But you can make that decision right now. Ale vy se můžete právě teď rozhodnout. And I'd like to pray that you do. A já bych se rád chtěl modlit, abyste se rozhodli. Let me pray for you as we close. Dovolte mi se za vás pomodlit na konci. Our loving Father in heaven, Náš milý nebeský Otče, I pray that all who are listening now or watching já věřím, že všichni, kteří poslouchají nebo nás sledují, will entrust their lives to Jesus. dají svůj život Ježíši. If they have never read the Bible before, A jestliže předtím nikdy nestudovali Bibli, that they will open the Bible and look for tak themselves, otevřou Bibli, aby se sami mohli přesvědčit see if it's true. a aby mohli zjistit, jestli je to pravda. And I pray, Lord, that they will find happiness Já se modlím, aby mohli nalézt štěstí, radost, when they accept Jesus když přijmou Ježíše and realize they can have new hearts and a new life, a zjistí, že můžou mít nové srdce, nový život, a life with purpose život, který má smysl and happiness that will last forever. a štěstí, které bude trvat na věky.
I thank you and I pray this now A děkuji ti a modlím se za to teď in Jesus' v name. Ježíšově jménu. Amen. Amen. Thank you very much. Děkuji vám.